Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u dalšího Robloxu. Dneska tady jsem opět zase sama, po další době. Ale jinak, máme tady School Tycoon, dostala jsem na to nabídku nebo recenzi od Vendy, nebo našla jsem si to a Venda říkal, jo, to jsem točil, tak si to natočila, tak jo, tak to jdem zkusit. Udělala jsem si tady na začátku takový ten tutoriálek, který vlastně, kde koupíte kopírku, nebo vypadá to aspoň jako kopírka. Je, to jsem nechtěla. Já si to hezky budu sbírat. A pak musíte klikat jak blbci, anebo si koupit autoklikr. Nebo collect, pardon, ne klikr, nepodvádím, jo. To bylo ulítnutí. A pak to vlastně klikáte a kupujete. Musí se nechat, že to klikání je sice otravný, ale je to... Nebo takhle, vyděláváte celkem dost. Oproti klasickým tycoonům, že tam to trvá strašně dlouho, co si budem. Tady to celkem bere rychle, když už mám tisícovku. Vážně mi to tam furt musí vyskakovat? To je debilita. No, co si budem? To je obří. To mám jako kupovat? Co je tamhle to zelený? Ježíš, jo, speed? Je tady speed? Ne, tak ježišmarja, vážně tady musí všechno za robux, si tohle úplně nesnáším. Ale, proč tady je ta zelená? OK, to budu jako chodit takhle přes celou místnost, když vlastně prodávám, nebo dělám věci... Hele, tady můžeme něco koupit. Já na to nemám peníze. Vážně něco kupuju tady, nebo získávám peníze a musím chodit až na druhou stranu? To bude trvat strašně dlouho. Ale, další věc. Další věc, ok, to mi nevadí, teďka si prostě budu klikat jak ta blbka, to mi taky nevadí, jo, ale i když trochu, jo, hele, teďka už chodí něco jiného. F-ko, jakože to je nějaká písemka, kde jako, kde člověk dostal pětku, za kolik bude, stovka, 75, to je celkem trapný, nevadí, koupíme si rovnou další díl, co si budeme, jo. Dokonce tady máme teďka Dčko. OK, tak já si vezmu rychle, můžu být i takhle z dálky, oh, pecka. Tak to zase tak daleko nemusím, když jsem tady, dál už to bude horší, to budu už chodit až moc daleko. Ale to nevadí, to nevadí. Já si možná chvilku nazbírám tady kojníky, nebo písemky, nebo jak bych to nazvala, a až budu mít toho trošku víc, tak budeme nakupovat zase spolu. Musí se nechat, že to Cčko je fakt rychlý. Jsem zvědavá, jaký bude Bčko, jestli bude taky tak rychlý, anebo taky ne. Jo, ono to takhle předělává. Všimla jsem si to až teď. Jo, jsem trošku pomalejší, že to předělává. Proto to trvá tak dlouho. A já si říkala, proč mi furt běhají jenom ty Cčka. No nevadí. Jinak na co jsem si vzpomněla teďka, když na sebe takhle čučím. Takže viděla jsem pár komentářů ohledně mých brýlí, že nosím brýle, tak jo lidi, kdo to neví, nosím brýle už nějaký ten pátek, nějaký ten rok. Nenosím je tak často, takhle na videích, jinak je nosím každodenně, takže je vlastně nesundám, jenom když jdu spát, nebo když si jdu koupat, jinak je nesundám. Takže taková novinka pro vás. Já tyjo, celkem tady musím říct, že viděla vám, kolik stojí tohleto, 150, to je mnohem lepší. Ale samozřejmě, možná tohle se sbírá, škoda, že to nemůžu brát, chat si vypnu, škoda, že to nemůžu brát za tu cestu, když to vlastně jde. Já se možná porozhlédnu a možná tady něco koupím, jo. Úplně zbytečnou věc jsem koupila, ale to nevadí, to je vždycky úplně nejlepší, že když chcete si koupit tak úplně super zbytečnou věc, tak ji koupíte jako první. Jako například teď. Jak jinak. A já jsem zase Schwartz, že jo. To bylo celkem rychlý, bych řekla. Na to, že jsem utratila všechny prachy. Asi moc dobře nakupovat neumím, což se stává. Takže já jdu zase nakupovat, nebo spíše vydělávat. A je to prostě taková rychlovka, no. Jdem vydělávat. Já jsem si našetřila 5000 a jdu teda pořídit tohleto, protože mi to samozřejmě ukazuje. A mám jednoho člověka, takže kapacitu mám na jednoho člověka. Myslím si, že by mi to asi stačilo, kdybych někoho vyučovala víc. Lidí bych asi nezvládla. Se nesmím, že ho takhle podceňovat. Možná bych zvládla, no, jenom možná. Ale koukám tady na to, že tady to je většinou za 3000, za 10, ok, tak na to určitě nemám.
za 1,5 to bych mohla ještě koupit. Koš, ten je velmi důležitý, bych řekla. Ve školách velmi důležitý, ne všude ho mají. A ne všude se dodržuje. Tady samozřejmě ho budem dodržovat. Ještě jsem tady... Dobře. Pořídila tohleto. Ale nejradši bych byla, kdybych si teďka odklikala tyhle ty své Bčka. A mohla si koupit to Ačko za ty 4000. Bylo by to úplně peckojdní. Ale řekla bych, že určitě na to mít nebudu. Takže ještě mi chybí 2000. Co já si budu dělat? Budu čekat a klikat. To je velmi záživná práce, bych řekla, takže já jdu zase klikat lidi. To je úplně nejvíc na prd. Dobrá, mám 4000, jdem to koupit. Ačko, doufám, že už mi to bude dávat tak tisícovku. Asi bych řekla, že spíš ne, ale bylo by to super. To by se mi jako líbilo, co si budem. Já bych možná mohla koupit tohleto. Když to tady mám. Sice jasný, koupila jsem prostě ještě asi nevím co, ale to nevadí. To byla určitě strašně důležitá věc. Nečetla jsem to, přiznám se, nečetla jsem to, prostě jsem to jenom koupila a to bylo všechno. Jinak za 185, no, to moc jako moc dobrý není, co si budem. Na to, že máme kapacitu 2 lidi, tak ty 2 lidi, nevím co s těma lidma. Nevím co s těma lidma. Chápu, že tady se to odpočítává, ale chodí sem vůbec? Jo, to byla velmi důležitá... Tak to bylo libový! Ten zvuk? Jakože, what? Jakože hustý? Oh, pecko jední, tak to je hustý. Teda to klikání je fakt furt otravné, to nevadí. Já bych strašně chtěla, aby jsme si našetřili na nějakou, ty 3000, jak tam bylo, absolutně nevím, co tam bylo. Vím, že jsou ještě jako tady věci, tady dohle, jo, všem jste si. Ale ty nevím, k čemu jsou. Viděla jsem tam nějaký lampy, stromy, nebo asi tady to začíná na to, tak odhaduju, že to budou stromy, to nevím. Nebudu kecat, samozřejmě. Viděla bych to, že tohle to určitě bude mít na další dobu, takže na více videek, protože... zas tak rychle to nejde, co si budeme. Takže já si jdu na tohle teďka kašlu a jdu dveřma. To je krásný zvuk. A teďka chci si koupit Lab Classroom. To zní dost zajímavě. Ok, pořídila jsem si jenom teda rám dveří, nebo jak bych to měla nazvat, takže úplně strašně nevýhodný, že jo, co si budem, ale 1/3, hele, desk. Jo, klasický stůl a židle, co je i tamhle na začátku. O moc jsem to nevylepšila. Ale vypadá to už líp. Ne, je to hrozný, co si budem. Je to hrozný. Je vidět, že tady ještě bude teda druhý patro. Ale to bych se musela na to asi podívat tak za týden, až bych jako měla fakt jako mega, mega hodně peněz. Což taky mít nebudu. Ale škoda, že to nevydělává ví. Jako chápu, že tady i VIP a Supermany temper, ale víte, že já ty Robuxy prostě nepoužívám. Takže to kupovat nebudu. A jdem si ještě něco koupit do té chemické učebny. Teďka přemýšlím, co chci. Table? Desk? Hustý. Teda v životě jsem nic nedělala v chemické laboratoři. Na základce tam se to nedělo, to se nesmělo dělat za mě, nevím jak teďka. Dřív se to nesmělo, takže dřív byla jenom teorie, takže úplně k houbám. A teďka, když jsem byla na této škole, tak tam byla nějaká chemická učebna, ale my jsme ji nepoužívali. My jsme chemii neměli, takže nevím pro koho byla. Ale byla fakt hezká. Fakt hezká. Ale věřím tomu, že kdybych s tím asi tam něco dělala, nebo vůbec byla v té třídě, tak hned něco rozliju. Jak se znám, že jo. Takže asi jako chemická učebna není pro market nic dobrýho, nebo nic to nezjistí, nic dobrého, takhle. Nevím, prostě jsem většinou jeli to strašný, takže většinou všechno rozliju. K čemu je tady tohle? Dá se potom líst? Oh, hustý! Vážně jsou tady nějaký štípačky, kombinačky a šroubovák?
chtějí opravovat světla, které tady jako nejsou. No, ok, nevadí, jako... Maky, když se moc ptáš, není to dobře. Já bych se ještě našetřila aspoň tak na jednu, dvě věci. A nechala bych se to asi na příště, to bych radši chtěla na příští díl si našetřit trošku víc, ale zdáme to, když si našetřím hodně, utratím tyto tři věci a pak zase čekám. Jo, většinou to tak vždycky, což je pěkně napad, ale znáte to, asi když hrajete Tycoony, tak to určitě znáte. No nic, já jdu teda ještě koupit nějakou věc tady. Mohla bych jako koupit další stolček sem, aby tam nebyl sám, že jo, chudinka, chudinka a samotnej, ale... Zívám. Možná bych spíš koupila tohle. Tabuli, která vlastně není na ničem, jo, to je limitující. Ta tabule. Tyjo, bylo by to hustý. A máme tady dva proti sobě, to by se celkem dobře opisovalo. A jako dělali si očka a kradli si věci, ne, že by se to nedělalo, kdybyste seděli vedle, jo. Já bych to teda dělala. Ne, že bych brala věci, většinou brala věci oni mě, ale tak, to se stává. Ok, já si ještě seberu tyhle ty peníze a to už fakt jako bude konec. Takže, kdo to hrál, mi napište do komentářů a jestli jste to vůbec dohráli, protože zatím to vypadá, že je to obří tycoon, fakt jako obří, co si budem. Nemáme ani tak jednu třetinu, bych řekla, no vlastně skoro nic, když děláme teprve první místnost. Dobře, jestli tohle to máte napsané na tabuli, tak ok, nechte si to tam, mně se to tam teda nelíbí. Koupím si, tak jo, čekala jsem, ne, ještě si necháme jako ty dveře, já si chci koupit ještě ty dveře jsou fakt jako top, takže jdu si našetřit těch 1500 nebo kolik to bylo a já chci dveře. Takže Market chce dveře, je to divný, ale fakt chci ty dveře a... Na závěr se s nima projít, takže projdu i těmhle těma, jo, tyhle ty jsem si taky pořizovala, to je tak krásný zvuk, ale nepoužívám, mi to nevadí. Ale chci i tyhle dveře. A Maky tím projde. Ok, já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit, doufám, že se vám to líbilo, napište do komentářů, co máte, protože už si to nepamatuju. A my se uvidíme v dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.